za účast na odpoledních závodech. Přesně nás tady 58 závodníků. Ryby nachytalo 36 závodníků. Začneme vyhlašovat teda od toho slušnějšího, což je 20. místo. Na 20. místě se umístil Martin Golián s počtem bodů 81. Odjel. Tak já mu to vemu. 19. se umístil Kárník Jan starší 86 bodů. Osmnáctý místo Vrba Tomáš 89 bodů. Odjel. Je tady někdo, komu to dáme? Šance, no. Já si to nechám. 17. místo Slavíček Zdeněk 94 bodů. 16. místo Hladík Tomáš 123 bodů. 15. místo Pešek Martin 126 bodů. To je myslí k snídaní. 14. místo Doležal Pavel 131 bodů. Tady? Tam můžu někdo taky? Já se s ním neuvidím jen teďka. Třináctý místo, Stojka Jiří, 134 bodů. Dvanáctý místo, Vytvar Zdeněk, 138 bodů. Počkej, ale to bychom mohli do Vrbovky mu to vzít, že jo? Tam bude do Vrbovky. Aby si vzal s Flexem, ne? Jedenácté místo, František Hudeček, 139 bodů. 49. Cože? 49. To 49. Tak to ještě tady. Tady je 49. Tady je 49. A žádný keci. Kolik máš? 49 bodů. To 49. 139 tři kapři. Počítali jsme to. Hodněkrát. Tři kapři 139 a dvakrát sobě jsou po pěti bude. Jsou no. To je 149. Tak to teda ještě můžeme. Ale ta cena je stejná. Ale je stejná. Takže další teda Balada Filip 142 bodů. Devátý poskočil Petr 145 bodů. Tyva, já nevím, ale on, ten nevím, jestli bude ve Vybovce. Co to je paška dále, jak stará on. Tady mu to bere, paško. Petrovi. Poskočilovi, tak mu to máme. To bude lepší, no. Osmý místo, Suhorka Jiří 146. Sedmý místo, Rolník Jan, 160 bodů. Šestý místo, Jaroslav Rudolf, 174 bodů. Páté místo, Horák Pavel, 197 bodů. Hele. Je to správně, jo, Pavel? Vláďa Boháč, mladší, 213 bodů. Zase,
Počkej. Díky. A už máš třetí, jo? A už třetí je tady a já je tady někdo. Takže třetí místo navrátil Jiří 230. Jirko? Druhý místo. Boháč Ladislav starší, 266 bodů. Pojď pryč. Prosím tě, otoč se. Tak. A jestli tě můžu poprosit, abyste všichni tři se vyfotili potom. První místo s rozdílem opravdu velkým, Brodský Michal 401. Hezky. A ještě bych vyhlásil největší rybu závodu. Moment. Pozor. Dejte ruce dolů s tím papírem. Dejte ruce papírem. Rybu, rybovnice. Mám. A největší ryba závodu byl Martin Pešek, Štika, 74 cm. Ta druhá štika byla na červi. Na podběrák. Ta byla menší, tam měla 63 asi.